Čus, zemky, dneska zahrám dalšího videa, dneska zahrám Blockfact and Tycoon. Nevím, jestli se, já jsem tu slibovala, jak jsem hrala Spidera, budu to vidět ještě dneska, nebo až zítra. Záleží, jak lína budu. Pojď, jo. Tak, máme lky nějaké, jo. Pojď, tam máme tady nějakou kartičku, tak si mi tady otevřeme. Zase vyberem přitom lucky. To se nemám tu. Ten je moc velký lucky v poje. Tak. Mám den tu 130. Jenom pění, jo. I to co? Ani mi to na chvilku natěží tady. Až to bude plný. A potom se vám ozvu, ano. Tak už to mám plný. Už jsem zpátky. A já jdu dávat vlak. Já to dneska stíhnu. A snad ještě pojede. Už jede. Štěha. Ne, mě to nikdy nevezmu. Budu brečet. Jedu s tím vlakem. Tak. Tak. Jsem pěnem pospátku. To je v pohodě, ne. Ach, Josef, nedělal tačet kamerkou. No tak, chvilku si počkejte. To furt musím dovat to resume, jo. To je hrůza. Jdeme chvilku těžit. Trošku se mi to seká. Než pojďme. Proč říkám furt jinak v pohodě? Já nevím. Lala. Věc. Chápem se. Píšme tady to. Já už mám maximálně level 5. Já jsem mě to přistupila. Furt, jakoby, chápeme se. Ale vezmu si tady... Tady ze škybridy toiletu kolem speed. Dáme si rychlejší speed. Ale to bylo za rychlejc, když se kouhne to. Ale jo, jak tě má malýma ručko. Tak, jak se nám vede tady, kam? Tak. Si tady s dovolením vezmu peňázky. Kolik máme? 61, no to tady nemůžeme koupit. Spavlej. Tak, zjistíme, jak se spavlej. Nějčka, trojku, takže nic. Jú. Tady, trojka. Počkat, ten to byl na štěstí, ten byl trojce. Se přinám, že nevím, tak to zkusím ještě jednou. Tak, pětka, jo. Co je tady, toho nemám penězky. Nic nemáme, tak si to znovu kolektnem. Už mám 60. Co je tohle? Take, kapa. Už mám zase empty bloky. Nic, vylezem si rychle nahoru. S těma rudičkama ti vidím. Ty vtipný. Hele, my tam máme nějaký nový ostrovek. A to se hned kouknem. Tak dlouze, to je strašidelný. Hnusný, mě se to nelíbí, ale tam ti mají vyšší, jak já, hej, kámo. Up. Tak, co máte tady? Tady, kámo. Já nic nemáš. Hodíš se, zdovím se klízat. To mě nebaví, ach jo. Podívejte, co je nejhorší. Já furt musím jíst. Vidím chipsy. Komím surový pádek. Ne tedy se pro surový párek, mě surové párky chutná, jo. A myslím, že byl v té fabrice stejně předvazený. Teda aspoň myslím. Mary Poppins. To byla rychle Mary Poppins, ale musím uznat. A za to škrabaní, to neřešte. Protože náš pejsek tu škrábe, protože mám v ruce párek. Chápeme se. A my tady jdeme nějaké říct. Ha? Vlaky jsou něčí, zelený jsou. Já max bloku, co to sakra je? My jdeme. Aby jel vláček. Jdeme rozjezdit vláček. Makneme to víckrát, takže čím víc s tím líp, ne? Ideálně.
Ale zapřím je tady Výkonoc, teď tady Titum, ty tady taky, ty taky, ty ještě jednou, ty ještě taky jednou, počkej, ty ještě jednou radši, taky, ty taky, ty nevím, jak jsem ty vylepšovala. A teď tady tohle chci to lepšit. Máme to. Tak co dávám? Teď mám rubíkový kostky. Já jsem si to povedla, já to dávám třikrát. Ale míchanice. Počkejte minutku. Zase máme MT bloky. Počkat, pro vás to byla ani na sekunda. A pro říkám, počkejte minutku, když pro vás to není ani na sekunda. A jo. Já si vezmenu tady pašůmutí. Nechytíte mě, my jdem reálně na hoňky s penězmama. Reálně nikdo nikdy nehrál na hoňky s penězmama. Je to zábava. Jsou peníze. A ne, oni mě chytli. Ne, a tam by se jeden zasekl. Až to podpořádám a běží, ano, tam. Zavláme vláči a pojedeme pryč. Se k nejspíš chytneme tenhle, ale ne. My se nedáme. Vypademe na páse. Co ty prašulky vůbec? Tam jsou, už. Lezeme nahoru. Prašulky reálně za nám. Reálně to je zábava. Hej, musíte si tohle z toho hru zahrát a musíte se nahánět s peněz mama. Reálně to je zábava. Ach jo, teď nám se svým kutým životem. Ach jo, já tam dolezu. Tak a teď, 3, 2, 1, teď podáme. Podáme, tam je potom nějak zkrátila, ne? Trošku to prokrátilíme, poneš to dopadne. Tohle ty bloky dělají, tak ty peníze dělají Mary Poppins. I kde jsou reálně ty prachy? Máme vláček, huhu. Protože proč ne? Prašulky tu nevidím. Jedna už nás chytli. Jo, máme tu prachy. Ach jo, co dělám se svým životem. Jo, pokud chcete pokračování, hoďte tu 3 lajky. Jo. Dejte like a odběr. A mezi tím já se to budu nahánět s prachama. Kdo kdy nezažil větší zábavu. Indy Friends from a Game Boost. Nechci. Já zdrám z tohle města. Tohle fakturu. Z téhle hry. Reálně pomoc. Ten typiček to má. Ještě to zmalý. Můžu si vůbec teleport na radu? Ne. To nevadí. Kde mám dům? Tam mám dům. Ale tam jsou ty prašulky. On to nechce. Nás nesmí chytit ty peníze. Pokud nás chytí, tak to bude velký špatný. peníze furt nevidíme. My musíme vidět na střehu, jo? Nesmí nás chytit prašulky. Ne, já je chytla. Ne, ty peníze mě chytly. Vůbec, proč mi ty peníze nemůžem nahánit? No, ty pečka mi. Napíšu mu hý? Ne, tak už zdrhá. Tak už nic, tak pohodě. Když jsme si na nejvyšší výkon, co můžem, ty peníze. Tak. Na co to můžeme nabarvit? Změní se barvy. Takže tohle, to dám. Tohle. Ach jo. Tohle. Takže apply.
Jo, teď se samozřejmě hnala ta továrna. Mně se nebyla ani ta hněda, to je největší problém. A na prvním si to jak budu chtít, jo. Takže si to uděláme, uvidíme se tu za vaši sekundu. Není to lepší, ne, není. Je to hruda. Jen si změníme tohle, to si dáme na to, tohle, tohle. Tady to necháme. A tu červenou podlahu si necháme. Opět je to o mnohem lepší, ne? A více barev. Mně už se podlaha reálně nelíbí. Ježiš, mankote. Máme tu zácpu. My si jenom... Sakra. Letíme, letíme, letíme nahoru. Reálně čo to je ta spoušť peněz. Reálně to je zábava. Větší zábavu jsem si najít nemohla. Pak ne. Tak zanáma to a čím tak my cupitáme. Ach jo, já jsem úplně v pohodě, jo, úplně v pohodě. Jsem úplně normálně v pohodě člověk, jo. Na 100%. Určitě. Úplně. Ach jo. Lezem, lezem, lezem po železe. Nedám pokoj, až tam vlezem. Tak už jsme vlezli. Tak vybráte se na Mary Poppins. Jsme Mary Poppins, už nejsme Mary Poppins. Ach jo, zase minutku. Lidi doznávají nás peníze. Ach jo, to je velký špatný, mě to pár chytlo. Ach, to je velký špatný, ale co to je? Ten tu má hustý bokem. Hustý. Už jsem viděla, že nemá peníze. To je velký špatný, velký špatný. Stihneme si zavolat vlak, potom. Víte, jak si můžeme ještě zavolat vlak? Hned vám to ukážu. Třeba tady u mistra Flopaj. Myslím, že se tak jmenoval. A už pojede náš vlak. Jenom já nemůžu najít svoji fabriku. Já se vám ozvu, až ji najdu, jo? Mám lidičům, tak tady makaj, tady už maky, tady borec. Vezmu si tady u borce. Protože proč ne? A já se rozvím, kde mám fabriku. Tam mám fabriku. Dobře, už letím jako Mary Poppins. To je, dneska to je dlouhá Mary Poppins tady. Ach, já záleží asi, jak velké výšky padáte. Když je hodně velký, tak je to krátký. Počneme tady naopak. A když malý výšky, tak je to malý. Asi jo. Jenom, kde jsou pachy? Myslím, že bych se mě viděla trošku. Na nic lidi. Až je to jenom prachy, tak to video bude končit, ano. Lidi, počkáme se na chvilku na prachy. Reálně ty prachy tu nejsou, kde jsou. Na nic lidi, tak toto už bude asi konec. Hele, peníze. Peníze ne. Tak lidi, asi já se s vámi tady budu loučit. Dejte tak odběr, pokud chcete pokračování a... Čaute, já už musím letět. Nezapomeňte dát like a odběr. Čau, čau.